Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa. Z dnešního videa se podíváme na Last Home. Minule jsme skončili tady. Antonín je nemocný. A jinak máme jedno železo, 15 dřeva, spoustu jídla, spoustu paliva, to je dobrý. Nemáme ani 50 látky, bylinek máme spoustu, ty se pak budou hodit tady. A pak ještě do kuchařského vagónu. Zdraví příteli, to je vaše nemocnice. Dušan ho přesvědčuje, aby jel s vámi, odezřel se. Nebo mu přejeme hodně štěstí, ale můžeme přijít, jestli bych chtěl. O, je doktor a zdravotník. Nice, máme nového. Tak ty jsi zdravotník a doktor. Je bylinkář a je hospodář. A spoustu peněz. Já bych to měl být ještě jeden hospodář. Ne, kde je? Já to... Aha. Tak, teď je to dobrý. Awesome. Dobře, velká mise. Nemůžeme tady nikoho nechat. Pokračujeme. Awesome, takže 2 střelce. Kolečníky. Dva raptoři. Jeden granátník. Jeden průzkumník. Noc, ráno, noc, noc. Dobře, jdeme na to. Snad to teď klapne. To bude teďka jedna veliká mise, která se mi vejde do jednoho videa. Tak jdeme si vzpomenout, co pak to bude za misi. Načti. Moment. Já možná vím.
možná Měli bychom se setkat s tím druhým vlakem Legie a koordinovat záchrannou misi. Hned tam budu. Hlavu vzhůru, budeme mezi přáteli. A To pokud se- se někdo z vás cestou ztratí, radši se ztraťte poblíž nedaleké továrny a najděte tam něco cenného. Ale držte se mimo hlavní cesty a nechoďte moc daleko. Nevíme, jak silné jsou zdejší rudé jednotky. Nebude to čekat. To nevypadá dobře. Rudí narazili do tohoto vlaku Legie, stejně jako do toho našeho. A pak postříleli každého, kdo z vraku vylezl. Určitě to musel někdo přežít. Jinak by tady rudí už nebyli a ten vlak nehlídali. Ano, přeživší samozřejmě. Nejspíš se schovali někde v bezpečí. Prohledáme město a promluvíme si s místními. Práve teraz nechcem nič iné, len zabiť pár červených. Ale v meste majú určite plnú posádku. Mali by sme postupovať opatrne. Ano. Oblast je Podívám čistá. se. To se nepamatuju. Tak se podíváme, co tam je. Jo, ani nevím, jestli jsem tu Přesně misi tak, dělal, pane. ale měl jsem ji dělat. Jasná věc. Jako určitě tu misi jsem dělal. Žazní byk a tohle je chrt. Ne, to je dědula. Rozumím. Ne, já už vím. Ne. Ano, pane. To je ta nejtěžší mise. Postarám se o to. No i rychle. A potichu. Hlavně potichu. Nepriateľ! Kde je to auto? Já tohle mise nechtěl. Já jsem jí ani... Podívám se. Hned tam budu. Přesně tak, pane. Tak tady se máme dostat. Někde jsem. To bylo mega hard. Postarám se o to. A tady ještě jezdívalo to auto. Tu jezdívalo také auto ozbrojené. Tam se dala naschlapná mina. Už jdu. Udělal to bum a když se to nepovedlo, Hned to je tam velký budu. problém. Vidím nepřítele! Hej, každý vidíme nepřítele, každý. Ano, pane. Tak nemyslím. Ano, nepřítel. Rozumím. To je trávy. Vidím nepřítele. Připraven? Podívám se. Přesně tak. Prověřím pozici. Nepřítel. Jako by se stalo. Opustili zvon. Ano. Podívám se. Pane? Prověřím pozici. Vidím nepřítele. Přesně tak. Moment, jak já jsem to minule dělal? Já jsem tady hodil ten granát, on tak na mě vyběhl, nebo jak jsem to udělal? Zděs. Zděs. Ale vím, že já jsem šel stupně, jsem šel stupně. A tady je to pojebané auto. Z toho mám nejvíc strach. Já jsem to dal minulé minu. Ani ty pitomci šli pro ní. A mě to nedošlo. Jakože. A teďka oni šlapli na tu minu a všechno se teďka pojebalo. A teď, co máte dělat? No dobrý, já Poslouchám. vše cesta. Rozkazy? Podívám se. Připraven, pane. Postarám se o to. Tak rychle, musíme stihnout to auto. Ano, pane. Vidím nepřítele. To vidí každý. Připravený. Jak ten granát je.
Bychom musel hodit sem, aby oni vybouchli. A pak mi musel hodit tam. Poslouchám. Tak, Čekám na rozkazy. jdeme se schovat. Čekám. Ano? Zaujímám pozici. Hledám kryt. Ano. Jo, je tam. Vidím Odistit, nepřítele. zahodit. Připraven, pane. Počkej, Jdu do krytu. co? Vše. Co se děje? Připravený! Háčem granát! Čekám na rozkazy. Ano? Měl zůstat doma, kluku. Mě srdečně jsem dokázal zničit auto. A to někdo. Já jsem tu minule... Ano, pane. To viděl bude. Počkej, co? Na mě někdo zval? Oni jsou všude. Ty počkání. Postarám se o to. To je... Rozumím. A když to stihnete rašnout? Hned tam budu. Zděs! Zděs! Už jdu. Rychle. Vy vypadáte jako vojáci z toho rozbitého vlaku. Přesně tak. Já nic z toho neviděl. Jen jsem o tom slyšel. Ty co neviděl, ale slyšel, ty jsi dobrý. Rozumím. Co jsou drahé informace. Ano, pane. Přeci sám, oni tam za chvíli dojdou. Hned tam budu. Pane? Počúvam. Počuvej. A rychle, pojďte. Pojď tuk. Odistit, zahodit. Připraven, pane. Už jdu. Oh. Jdu do krytu. Jsme zvonili. Jdu do útoku. Ano, pane! Vidím nepřítele. Přesně tak, pane. Schovám se. Vidím nepriateľa. Zaujímám pozici. Běžte. Hledám kryt. Jo, přeci jsem. Já to zvládnu! Já to zvládnu! Musím Jdu se do k ním krytu. dostávat. Ono to pak bude. Měl jsi zůstat doma, kluku. Tak se podíváme, co tam je. Já se vrátím.
Možná nám ty cennosti poslouží víc, když budou v rukou místních, kteří se pořád brání proti rudým. Ano, ano. Nepřítel mého nepřítele je můj přítel. Uvidíme, jak moc místní rudé nenávidí. Co jsi to řekl? Ano, ano, nepřítel mého nepřítele je můj přítel. Ale tady jsme v první světové v Rusku. Nevím, co se děje, ale my bojujeme proti rudým. Jasná věc. Postarám se o to. Tady si myslíš, co? Ano. Nikdo na tebe nebude hodný. Zde. Poslouchám. Teď co? Ano, pane. No, půjdem až sem. Jdu do útoku. Počkej, co? Kde to dělá? Aha. Jdu do krytu. Aha. Mám mít o hodně lehčí. Hned tam budu. Tak se podíváme, co tam je. Zdravím vás, přátelé. Pokud hledáte své krajany, schovávají se na radnici. Jste tak ochotný podělit se o informace a to jsme se ani neptali. Není to náhodou léčka? Možná, ale chcete přece najít svoje lidi a odjet pryč, nebo ne? My chceme to samé. Jdu do útoku! Pozice je zajištěná. Už jdu. Tak jo, projdeme to dno, nevím, co je tady. Ano, pane. No, vraťte se, půjdeme to. Tady to vypadá na spoustu. Si napamáte, co? Postarám se o to. Jdeme se napapat. Co tam nebude. Rozumím. Nebylo. Nebylo. Hned tam budu. No, tam je. Ano, pane. Co to je? Další legionář? Umučený. Tělo tady nechali na pospas Havranům. Zaslouží si důstojnější místo odpočinku. Nemůžeme ho pohřbít. Ne tady, ne teď. Odřízněte ho a položte pod strom. Odpočívej v pokoji, bratře. Padl si daleko od domova, ale tvá památka pojede s námi. Postarám se o to. Hned tam budu. Tady je to věcí. Bože. Máme klíče, nemáme. Ano? Ano, pane. Půjdeme po cestě a tam stejně krok. Už jdu. Nepřítel. Rozumím. Stáhnout, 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 stáhnout. Ano, pane. Nechci, aby mě teďka viděl, nechci, aby mě viděl, je jich docela spoustu. Vidím nepřítele. Je tady ještě víc? Hledám kryt. Что это было? Я думаю, я что-то услышал. Оружие! Jdu do útoku. Ano, pane. Hned tam budu.
Ano. Můžeme jít po kolejnici nebo po schodech navrch. Tam je ten gap. Kamarád mi řekl, že máte pivku na Rudé. No, vezměte si tenhle klíč. Je od severní brány. Rudí tam nechodí. Bojí se, že se vrátí duchové lidí, které umučili. A budou je strašit. Je poser. Rozumím. Rozumím. Nepřítel. Můj bože. To je tak sračka. Teďka půjdu celou cestu zpátky. Vidíme nepřítele. Přesně tak, pane. Zaujímám pozici. Ano. Můj bože. Tak se podíváme, co tam je. Kolik máš toho klíčů ještě? Přesně tak, pane. Jasná věc. Žádný problém. Hned tam budu. Už jdu. Postarám se o to. On chodí sem a to. Dobře, takže teďka mám... Ano, pane. Postarám se o to. Snad? Už tady budu. Nepřítel! Rozumím. Všechny navrch. Navrch. Ano, pane. A jdete sem, prosím. Hledám kryt. Vidím vozidlo. To bylo. Jdu do krytu. Já to zvládnu! Hned tam budu! Už jdu! Rozumím! Žádné další už nevidím. Jde se na to. Jsi v pořádku. Poslouchám. To zvládneš. Ano? Oni jsou tam, takže by to šlo ze zadu. Postarám se o to. Ano, pane. Tak se tam dostanu. Hned tam budu. Teď, zrovna teď. Hledám kryt. Kdo zdесь? Schovám se. Čekám na rozkazy. Здесь никого. Эй, что это? Rozumím. Я проверю. Черт тебя побери. Hledám kryt. Já to zvládnu. Útočím! Měl jsi zůstat doma. Myslím, že to byl poslední. Kaviár. Postarám se o to. No, bylo to něco. No, jo, to kaviár. Tak jo, jdeme se projít tou cestičkou, uvidíme, kam kde bychom se objevili. Zaujímám pozici. Tohle záchrana nese pro nás lidí. Už jdu.
Hned tam budu. Tady jsem ten nelíbí. Vidím nepřítele! Co se děje? Podívám se. Zde. Měl jsi zůstat doma, kluku. Útočím! Potřebuju další náboje. Jdu do útoku. Podívám se. Že to byl poslední. Ano, pane. Už jdu. Co se děje? Rozumím. Čekám na rozkazy. Hned tam budu. Já jsem si to ještě nevěděl. Co pak tu máme? Krabičku. Postarám se o to. Přesně tak, pane. Ano. Jasná věc. Tak se podíváme, co tam je. Hledám kryt. Můj bože, já potřebuji doslova víc nábojů než oni. Zaujímám pozici. Jasná Nepřítel mého nepřítele je můj přítel. Podívám se. Jestli souhlasíte, dejte do bedny nějaký projev uznání. Děkujeme, legionáři. Na vaši pomoc nezapomeneme. Bratři, pojďme město vyrvat rudým. Pro bolševiky tady není místo. Dobře. A teď nás čeká boj. Hledám kryt. Boj, který... Legionáře, vzdajte se, nemáte naději na útěk. Vylezte ven, nebe budeme střílet. Zdá se, že ostatní legionáři jsou v obležení na radnici. Tyhle kulomety jim asi pěkně zavaří. Nič, čo by nevyriešilo zo pár granátov. Ale mali by sme byť opatrní. Já to zvládnu! Ne. Už jdu! Ale přeci, vole, ne, že tam půjde jeden. Jdu do krytu. Jsem pod palbou! Další legionáři? Nechce se mi věřit vlastním očím. Mysleli jsme, že je po nás, že neuvidíme svou novou republiku. Rudí nám zničili vlak a spoustu našich zabili. Ale pár nás pořád zbývá. Přidáme se k vaší jednotce, ať už nás čeká cokoliv. Rádi vás přijmeme, bratři. A teď z tohoto prokletého města pojďme zmizet dřív, než nás rudí přemůžou. Možná bychom mohli vyzvednout zásoby, které jsme ze zničeného vlaku získali. Nechce se mi je nechávat rudým. Rychle, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3... Postarám se o to. Rozumím. Nepřítel. Já dumal. Jo, už jsou tady. Ano, pane. Postarám se o to. Všetci sem. Už jsme v bezpečí. Hned tam budu. No, Rozhodně bič. ne. Takže, a teďka jdeme. Ne. Rozkazy? Ne. Ano? Ty jsi šlupič. Brnkačka. Zde. Máma? Už jdu. Herci. Ano, pane. Tak a půjdeme po. Hned tam budu. Tady je světýlko, tam je velké světlo. A musí tam jít všetci. Ano, pane.
Dobře, tu se to otevře a tam máme další. Já hrozně moc dlouhý ten vlak. Už jdu. Přesně tak, pane. 2 zdravotníci si je můžeme proklepnout. Ano. Takže, ty jsi lovec. Připravený. Ty nemáš nic. Pane? Ty nemáš nic. Ty nemáš nic. Já myslím jako všetci, že tam půjdete. Postarám se o to. Takže má jenom... Připravený. Boris. Boriši. Hned tam budu. Babiš. Dobrý. Srad. Už jdu. Tak jo, projdeme to, sebereme věci, půjdeme pak na ten zvuk. Rozumím. Nepřátel. To kolik vás tady je? Jdu do útoku. Rychle. Chovám se. Zaujímám pozici. Už to měl připravené na mě. Hned tam budu. Jo, vy jste chtěli jít sem, mě Připraven! oděbat. Abych se tam nedostal vůbec. Přesně tak, Já pane. jsem o hodně chytřejší než vy. Rozumím. Dopředu. Já vždycky mám opravdu dopředu. Jak jsem na tam aha. Most bude ano, dobře, pane. Z téhle strany bylo dobře, ale stejně ho nepoužiju. Ano. Ale počkej. Kolik tam je lidí? To je smrt. Postarám se o to. A zjistil, že prostě naše legie udělá bába. Postarám se o to. A oni... Co robí? Co? Zaujímám Oni pozici. utekli? Musíme jít do kolmu. Postarám se o to. Teď to budu na život a na smrt. Dobrý, jsme v bezpečí. Jasná věc. Přesně tak, pane. Tak a teď jsem na to. Hned tam budu. Hlavně. Jo, máme doprovod pryč. A vedlejší záchran doprovod. Jo, to jsou tohle. Najdi za sebe. Tak hledáme teďka za sebe, to je pohoda. Nic lepšího nemůže být. Než tam dojdem. Co se děje? Jo. Tak se do toho hezky... Prověřím pozici, pane. Rozumím. To bylo lehký. Vidím nepřítele. Hned tam budu. Sanjay. Jdu do útoku. Bějte na bablách! Bějte na bablách! Sakra! Připravte se na boj. Nepřítel! Nepřítel spustil poplach. Pak zelej poplach. Jdu do krytu. To je docela dobrý poplach. Čekám na nos. Zaujímám pozici. Poslouchám! Jdu do krytu. Všetci. Já to zvládnu!
Chovám se. Jasná věc. Už jdu! Žádný problém. Podívám se. Povídejte. Přesně tak, pane. Dobrá práce. Tyhle zásoby nám pomůžou na cestě. Rozkazy? Ano. Ano, pane. Rozumím. To asi pro dnešní video vše. Teď vlastně jenom bude stačit, když dojdeme k tomu východu, utečeme. A to bude asi tak. Hned tam budu. Dále by se dá fakt. Aspoň vím, kolik mi zabere jedna taká mise, 35 minut. Nebo i víc. Kdo byl zraněný? Ty? Tebe? Jeden z vás Kamila, nebo bez nich Kamila, nebo bez nich to zvládl bez toho. Pokračovat stry granáty, použili jsme 2, takže 2 lékárničky, jo. Získali jsme to spoustu, munici ne, střelivo, jo, střelivo minus a další stry. Náš vlak za chvilku bude celý plný. Já dostal achievement, moment. A ještě 3 lidi. 3 lidi. Ho. Tak jo, asi tady posadili. Můžeme se podívat, nikoho to nenecháme, dostal jsem nový achievement. Jo. To je na noc, ještě jeden. Takže to je pro dnešní video vše, jak se nám to líbilo. Nezapomeňte dát like a odběr. Bože, máme plný vlak. Ne, máme 444 látky, neposer. My budeme tak v teple, my budeme úplně vyřádí. My až půjdeme na to Sibis, tak vůbec nebudeme zbazili. My prostě budeme úplně ještě v plusu. Budeme mít kolem 40 husů. V tom vlaku ne. Ale máme spoustu látky. No, uvidíme se zase do dalšího videa.